Plivinem, takže je fajn ty ramena takhle hezky prohýbat. Já tady jenom odkliknu, že se nahráváme, pořád kroužíme, nezapomeňte plynule dýchat, velice důležitá věc. No a změníme ten pohyb ze zadu dopředu, budeme přehazovat ty ramena. Takže jsme změnili směr. Kdyby byly nějaké technické potíže, nedostatky, tak mi prosím řekněte. Tak a znovu nasadíme ramena hezky dozadu, dolů. No a snažíme se ten horní hrudník tak jako otevřít, rozšířit. Představujeme si, že naše klíční kosti jsou ještě o půl metru širší do stran. A pojďme hezky uklonit hlavu na jednu stranu. A pokud ukláním hlavu doprava, tak si upažíme levou horní končetinu a úplně otočíme zápěstí takhle prsty směrem dolů. A máme 90 stupňů v tom zápěstí. A už teďka můžeme cítit tak jako hezky do celé té paže. Máme rozprostřených všech pět prstů, co nejvíc od sebe. A pojďme ještě předstírat, že klikáte na myš. Takže pohyb ukazováčkem, prostředníčkem a ono i ještě víc intenzivně táhne až tak do těch prstů. Teďka už se nám neprotahují jenom svaly, ale také cévy, nervy. Ty se v té paži nevznáší jen tak, ale jsou taky zavzaté do různých vaziv a obalů svalů, takže se taky můžou zkracovat. Pojďme povolit, uvolnit, vytřepat ruku a to samé na druhou stranu. Takže ukloním hlavu a od té strany, kde se ukláním, ještě upažíme. Zase rameno zasadíme pořádně dozadu dolů. Protahuje se nám teďka krásně celá paže. Máme zalomené zápěstí do 90 stupňů, rozprostřených všech pět prstů a předstíráme, že klikáme na myš. Tak jaký to je? Cítíte nějaké tahy? Ano. Jo, super. Tak vydržte tady té perfektní prevence. Přetížení těch horních končetin to může vést potom k různým syndromu karpálního tunelu a tak dále. Tak ještě prodýchejme. A potom povolíme, uvolníme. Můžeme se opýtat? Já ano. Já si cítím ukazovák. Mm-hmm. Že necítíte ukazováček? Keď ho načahuju, taky divný pocit to je. No, to je ono, to je přesně ono, jak se tam protahují ty obaly těch nervů, tak ono je to takový jako zvláštní přesně pocit, že to už není jenom takový to čistě protahování, ale může tam být takový jako pocit jako různýho, jako no, takovýho jako výboje elektrický nebo něco takového. Tak to jsou ty nervy. Tak pokud to je hodně nepříjemný, divný, tak trošičku si ulevit. Za prvý tím, že nebudete tolik třeba propínat ty prsty, anebo tím, že tolik neukloníte hlavu, jo? Vždycky v takové jako akorát intenzitě. No a protože je tohle docela dost důležité pro nastavení celého horního hrudníku, tak si pojďme ještě upažit takto, obě ruce najednou. Tentokrát máme sice zápěstí v 90 stupních, ale prsty směřují směrem nahoru. Zase se snažíme hodně zasadit ramena dozadu dolů a bude to táhnout dost podobně. Tak si pojďme prodechnout a jenom tak jako plynule ukláníme hlavu na jednu stranu a na druhou. No, tady ty cviky určitě úplně krásně zvládnete i v sedě, takže i tak jako během pracovní doby je můžete rychle zařadit, ale pokud si můžete stoupnout, tak vždycky využijte toho, změnit tu polohu, narušit ten set. Výborně. A povolíme, uvolíme. Tak, co se nám ještě taky hodně přetěžuje, přední strana krku. Tak, jak neustále koukáme do nějakých obrazovek, tak máme tendenci hlavu předsouvat, oči mají vždycky, nebo hlava má tendenci vždycky za očima. Takže i ta postura, to držení hlavy je potom takové to předsunuté, což se nám, čím se nám samozřejmě zase přetěžují svaly na zadní straně krku, ty si taky protáhneme, ale pojďme nejdřív na ten přední krk. Pojďte si pravou rukou chytit tady takhle u levé klíční kosti a doporučuji úplně takhle jako až pod tričko, ať máte dobrý kontakt kůže na kůži. No a mírně ty měkké tkáně tak jako stlačte, stáhněte dolů. Můžete si pomoct oběma rukama. No a držím se vlevo, tak otočím hlavu doprava. Zase stáhneme ramena dozadu dolů a v té rotaci uděláme ještě záklon, jako kdybyste si tu hlavu chtěli na něco položit. Ale zakláníme opravdu jenom hlavu, ne se celým tělem. No a mělo by nás táhnout takhle pěkně od ucha až k té klíční kosti. Tak zase prodýcháme, když tak na mě jenom ukažte palec nahoru nebo houkněte, že to funguje. Protahujeme, super, tak prodýcháme. A můžeme si ještě pootevřít pusu, to je taky velice příjemné. Hodně mluvíte určitě v práci, takže se nám i ty žvíkací svaly, mimické svaly přetěžují. Takže pojďme pootevřít pusu a tak jako si zakroužit v téhle pozici s tou čelistí.
A ono se nám krásně rozvolní i ten čelistní kloub. Takže můžeme zahýbat doprava, doleva, tak jako zakroužit. Výborně. A pomalu půjdeme na druhou stranu. Takže tentokrát levá ruka k pravé klíční kosti. Hezky zafixovat, stáhnout směrem dolů. Otočíme hlavu doleva a záklon. Zase se nám tady krásně natahuje, protahuje celá ta přední část krku. Pokud by někoho u tohohle bolelo za krkem, tak si zmenšete ten záklon a víc otočte hlavu, opravdu, jako kdybyste se úplně chtěli kouknout za sebe a už i to vytvoří nějaký tah. Můžeme zase pootevřít pusu, zahýbat si s tou čelistí, krásně, příjemně se nám uvolní celá oblast kolem ucha, toho temporomandibulárního skloubení, tak ještě dva nádechy, výdechy a potom pomalu vrátíme zpátky. Nastavíme si teďka paže do takového svícnu nebo kaktusu. A představte si, jako kdybyste stáli podél zdi a půjdeme ruce pomalu spažovat a zase stahujeme lokty dolů podél těla. A stojíme tak jako pěkně na přímeně. Pozor na to, ať se hodně neprohýbáte v bedrech, ať nevystrkujete zadek. Naopak chceme trošku zaktivovat tu břišní stěnu, jako kdyby jsme ta spodní žebra chtěli přitahovat k pánvi a tím pádem se nebudeme prohýbat v zádech. Takže několikrát hezky pomalu nahoru a dolů. Tím se nám dobře procvičuje hrudní páteř, na přímení v hrudní páteři, to všichni potřebujeme. Zase v tom sedě máme tendenci se spíš vyhrbit. Tímhle se krásně narovnáme. Tak ještě jednou nahoru dolů. No a pojďme si schválně vyzkoušet jednu věc. Zkusíme takto spojit ruce za zády. Takový ten klasický cvik, kdy se chcete za zády dotknout. Aspoň konečky prstů na jednu stranu a na druhou. A zase na mě klidně křikněte, jak vám to šlo, jestli jste se spojili úplně bez problému, nebo jestli na jednu stranu třeba to šlo a na druhou ne. Je tak, to ani omylem. Ani omylem. Ty to jde na jednu líp. Jasně. Na jednu líp, to je taková klasika. No, každopádně si můžeme pomoct do tohohle cviku tím, že si protáhneme prsní sval. Ten prsní sval takhle vepředu na hrudníku, velký mohutný sval, a hodně se zkracuje zase vlivem toho, jak děláme hodně věcí vlastně v předklonu, vaříme, pracujeme na počítači, píšeme všechno v předklonu a rukama před tělem. Tím se nám ten prsní sval zkracuje a když my potom se chceme protáhnout tu paži, dostat úplně dozadu a nahoru, tak to čistě mechanicky nejde, protože ten sval nemá tu dostatečnou elasticitu a délku. Takže pojďme protáhnout prsní sval, to uděláme tak, že propojíme prsty za zády, propleteme a pokud vám půjde, tak ještě tak jako vytočit úplně dlaně od těla. No a stáhneme hrudník, respektive ramena, hodně dozadu dolů a vystrčíme hrudník dopředu a zase si přidejme úklon na jednu stranu a krásně nás bude táhnout oblast kolem předního ramene. Tak prodýcháme. Při tom protahování je dýchání úplně nejdůležitější, takže dát si vždycky chvilku na takových aspoň 5 nádechů, výdechů, ať mají ty svaly čas zrelaxovat. A potom přejdeme samozřejmě na druhou stranu. Pořád zasazená ramena dozadu dolů. Hrudník vystrčený dopředu, tentokrát úplně nepřirozeně. A krásně se nám protáhne celá oblast ramene a možná to může táhnout zase až do té dlaně. Výborně. A povolíme, uvolníme. Tak, pojďme se teďka párkrát pomaličku úplně vyvěsit, předklonit. Tak jako obloukem si sjet až dolů, kam dosáhnete pohodlně, klidně hodně pokrčená kolena. A pomalu zase vyrolujeme nahoru. A zkusme třeba 5krát a vnímejme ten pohyb tak jako hezky od hlavy, obratel po obratli. Chce to trošku i tak jako zase vtáhnout pupík, zaktivovat to trupové svalstvo, aby jsme se tak jako hezky postupně odrolovali. A půjdeme pomalu nahoru. A každý ve svém tempu
postupně se zbalit a zase rozbalit. Tímhle hezky rozpohybováváme celou páteř. Dostáváme ji do jiných pozic, než kterých se běžně v tom sedě nachází. Co nám vlastně chybí, je nějaká taková jako variabilita a pestrost pohybového spektra. V dnešní době máme tendenci to naše tělo používat pořád velice podobně, takže jakkoliv vy tuhle rutinu narušíte, udělá vám to dobře. Tak, sejdeme se potom všichni zase ve stoje a pomalu se propracujeme spíš k dolním končetinám, k oblasti pánve, která je taky velice důležitá pro protažení. Pojďme si opřít dlaně o zadek, dlaně na hýždě a hodně vystrčme hrudník dopředu. No a potom těma rukama pomůžete pánvi taky dopředu, takže ji vystrčíte před úroveň těla a potom zpátky do spíš takového narovnání. A pojďme zase 5x, 10x vystrčit pánev dopředu a zpět. Nemusí ten rozsah být velký. O co nám jde? Rozpohybovat teďka hlavně bederní páteř. Teďka se vlastně hodně zakláníme v bedrech. To potřebujeme, protože zase v sedě máme spíš ta bedra kulatá, takže tímhle vlastně tělu nabízíme takovou kompenzaci. Pojďme ještě aspoň 3x, zase každý ve svém tempu. Koukám, vidím, že cvičíte, tak paráda, bezva. Právě dýchat zapomínám. Posledy. No, tak to říkáte dobrou věc, dýcháme samozřejmě, dech plynulý, nikde se jako nezastavovat, nezadržovat a snažit se o ten dech takový jako dlouhý, hluboký. Jo? Nemusíme dýchat nějaké obrovské nádechy, výdechy, nějaké obrovské objemy toho dechu, ale ten dech nechat plynout přirozeně. Tak, pojďme si nastoupit teďka do takového výpadu, takže nohy si rozkročíme docela široko od sebe, ať máte dobrou základnu, dobrou stabilitu. A pak jedna noha jde dopředu, druhá dozadu, takže máme takový výpad. Kolena pokrčená obě, můžeme se tak jako uvolnit, tak jako si klesnout do toho postoje a pánev stáhneme hodně do podsazení. Klidně se chytněte takhle vepředu za podbřišek a za kříž a nasměrujte rukama tu pánev z vystrčení do podsazení. Boky taky jsou na jedné úrovni, takže pozor, ať ten bok té zadní nohy nezůstane přetažený nějak takhle dozadu. Ta pánev směřuje dopředu stále stejně. No a už teďka v téhle pozici vás může začít táhnout vepředu kolem kyčle, třísla, na přední straně stehna. Když tak zase mě houkněte, mávněte, jestli to funguje, jestli táhne. U té nohy, co jde dozadu, tak to táhne. Přesně tak. U té nohy, co je vzadu. Tady ta. Tak. No a pokud jsme dosáhli nějakého tahu, tak v tom už se chceme zase spíš uvolnit. Prodýcháme. Zase aspoň takových 5 nádechů, výdechů. Ty svaly vepředu kolem kyčle se nám zase hodně zkracují vlivem toho, jak je vlastně ta kyčel a koleno neustále v 90 stupních, když sedíme na nějaké židli. Takže důležité toto protahovat, protože s tím hodně pak souvisí bolesti v bedrech třeba. Tak ještě aspoň nádech, výdech. A půjdeme samozřejmě na druhou stranu. Takže jenom přehodíme nohy, stejný výpad, stejně se uvolnit do takového jako pokrčení. A u té zadní nohy bychom chtěli dosáhnout tahu. Se stáhneme pánev do podsazení. A prodýcháme. Tak zase ještě aspoň 3-4 nádechy, výdechy. Ten tah by neměl být až jako neměl by být až nepříjemný nebo bolestivý, ale takový ten jako příjemně nepříjemný. Výborně. A vrátíme nahoru. Tak, protáhneme si ještě zadní stranu stehen. Na to se zase předkloníme, nebo se můžete třeba opřít o stůl. Pojďme ale pokrčit hodně kolena do toho předklonu. Takže vyvěsím se s pokrčenými koleny, jinak úplně tělo uvolněné, hlava uvolněná, ramena. No a kolena necháme pokrčená, ale představte si, že chcete pánev vytahovat nahoru směrem ke stropu. No a pokud to uděláte, tak ono se vám vlastně začne to svalstvo na té zadní straně stehen natahovat, aniž byste natahovali ty kolena. No.
Můžete se opřít třeba takhle ještě nad koleny o stehna, je to možná příjemnější a napřímíme u toho ještě i páteř. Takže z toho úplného vyvěšení se spíš tak jako chcete odšťouchnout od těch dlaní, vyrůst hlavou dopředu, ramena dolů od uší. Už máme krásnou aktivaci páteře a vytahujeme pánev pomyslně směrem ke stropu, kolena zůstávají pokrčená, prodýcháme ten tah, co nám vznikal na zadní straně stehen a možná až do lítek. Tady si dáme ještě 5 nádechů, výdechů. Teďka jste mi zmizeli z kamery, ale věřím, že cvičíte. Super. Tak, ještě aspoň 2 nádechy, výdechy. A potom pomaličku narovnáme. No a teďka taková aktivace svalstva. Představte si, že si chcete sednout na židli, ale ta židle tam není, takže sedíme v takovém podřepu, vydržíme, hodně tlačíme chodidly do podložky, jako kdybyste se chtěli prošlápnout o podlaží níž, tlačíme do chodidel, pořád držíme v takovém podřepu, no a chceme si sednout ještě níž, ta židle je ještě níž, tak pojďme sejít zadkem ještě o kousek níž, zhruba na úroveň kolen a pořád vydržíme. Aktivní břicho, představte si, že chcete přitáhnout pupík k páteři a půjdeme se trošičku narovnat, ale ještě stále držíme v podřepu a pojďme narovnat úplně. Tak a půjdeme ještě jednou, takže chceme dosednout tentokrát na úplně nejnižší židli, rovnou na tu nejnižší, zadek na úroveň kolen, držíme, tlačíme do chodidel, pořádně zabereme, dýcháme, nezapomeňte dýchat a pojďte si dát ještě 2-3 nádechy, výdechy a potom úplně nejpomalejším výtahem vyjedeme zpátky do natažených kolen, pomalu narovnáváme a jsme nahoře. Tak vydechneme, já jsem se teda zadechla trošku. No to já taky. Super. Tak ještě poslední věc, co uděláme, takovou jako koordinační aktivační, aby jsme se trošku nabudili. Obávám se, že úplně nevidíte na moje chodidla, ale vysvětlím. Půjdeme si pomaličku stoupnout na špičky a pomalu zase sejdeme na celá chodidla. Zase na špičky a na celá chodidla. A ještě párkrát. Výborně. No a teďka si stoupneme těmi nohami před sebe, takže pata přední nohy mi se mi dotýká špičky zadní nohy a pojďme taky na špičky. Ukážeme si palec dopředu, jakože jsme jedničky, že nám to dneska super šlo to cvičení a pojďme se otáčet za tou rukou. Stojíme na špičkách a chci vydržet na špičkách, ale otáčet se za tím palcem a zpátky. Výborně. A ještě. Pomaličku zase aktivní pupík, aktivní trupové svalstvo, přitahuju pupík k páteři a už padám, vrátím se zpátky, super, sejdeme dolů a jdeme na druhou stranu, jenom vyměníme nohy, vyjdeme si na ty špičky, druhý palec ukazuje, jak jsme dobrý a jdeme do strany, na každou stranu to může být trošičku jiný, na nějakou horší, na nějakou lepší. Je to normální. Super. A do co nejdál? Dozadu tím palcem? Nebo... Jo, co nejdál vlastně. Až tak jako, kam můžete vlastně za úroveň těla. A zpátky. Cílem je udržet balanc. Pořád jsme na těch špičkách. Super. Tak se jdeme pomalu dolů. Vytřepeme, uvolníme nohy. Můžeme tak jako rozvibrovat, promasírovat stehna. No a já myslím, že to máme za sebou, že jste zvládli krátkou rozcvičku. Myslím, že se tohle všechno nahrávalo, takže to vám bude k dispozici, ale vy si samozřejmě můžete vymyslet jakýkoliv cviky chcete. Je to opravdu o tom sedět co nejméně, hýbat se co nejvíc. Samozřejmě ne každý musí být vášnivý aktivní sportovec, o tom to vůbec není, ale spíš tak jako chytře ten pohyb zařazovat už do průběhu dne. Když se vám vaří voda na kafe, tak si udělat pár třeba dřepů. Když můžete, tak vystoupit o zastávku dřív a projít se a rovnou získáte pár kroků navíc a tak dále. Takže to je ode mě
všechno. Já vám děkuji, že jste se se mnou zacvičili a budu se těšit někdy třeba příště. Mějte se hezky, užijte si zbytek programu. Děkujeme. Super, díky, Paolo. Skvělý.